Takže vážené dámy a pánové, já vás vítám na pokračování letošních zvěřinových dnů. Po tom duchovním občerstvení, řekl bych až intelektuálním občerství, které předvedli pánové Bělohradský a Robejšek, tak doufám, že jste vlastně se občerstvili i po té fyzické stránce, jak tedy na obědě, tak krásným parkem, který je kolem zámku. A tedy takto občerstvení můžeme přejít do další části našeho programu, kde tedy bude naše diskuze se týkat především otázek právní kultury České republiky a nejenom samozřejmě České republiky, ale té situace, která v dnešní Evropě panuje. A samozřejmě myslím si, že to je velice vhodné kontinuální pokračování té dopolední diskuze, kde se hovořilo o otázkách demokracie, protože jak známo, ty pilíře demokracie jsou jak tedy ve sféře legislativní, jak ve sféře výkonné, exekutivní, tak ale samozřejmě i v té rovině právní. A řekl bych, že právě sami můžeme skoro na své kůži zažívat, jak ne úplně jisté právě tyto právní pilíře, zvlášť v naší současnosti české, jsou. Proto jsem zvlášť rád, že tady mohu přivítat paní doktorku Lenku Bradáčovou, která, bych řekl, je určitým symbolem snah po posílení právní kultury a právního vědomí v naší republice. Současně tedy musím s politováním zatím omluvit pana docenta Petra Pitharta, který zatím na naše setkání nedorazil, takže tohle to je možná určitá moje nepříjemná povinnost, ale doufám stále ještě, že Petr Pithart tady k nám dorazí. Paní doktorka Lenka Bradáčová je od 30. července 2012 vrchní státní zástupkyní v Praze a od března roku 2008 do dubna 2014 pak působila ve funkci prezidentky stavovského sdružení Unie státních zástupců České republiky, kde tuším tedy působíte v nějaké čestné funkci i nadále. A samozřejmě je spojena určitě s celou řadou mediálně známých kauz. Ne nadarmo tedy novináři jí dali přezdívku Katány v sukních, ale řekl bych, že tedy vedle těchto mediálně známých kauz, především poslance Davida Ratha v současné době Ivo Rittiga a spol., také dozorovala i celou řadu, řekl bych, trestně právních nebo tedy násilných trestných činů, takže řekl bych, že její spektrum působení je mnohem širší. A já jsem moc rád, znovu to tady zdůrazňuji, že paní doktorka si našla čas, aby zavítala mezi nás a chtěl bych jí dát tedy tímto slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já si dovolím sedět u té přednášky. Je mi velmi líto, že tu zatím není pan docent Pithart. Už i proto, že když jsem začínala na právnické fakultě v Praze, tak on byl tím, který vedl jedny z prvních přednášek o teorii práva, politologii práva. Jeho názoru si velmi vážím a v okamžiku, kdy jsem dostala v podstatě nabídku a byla jsem oslovena proto, abych tady před vámi vystoupila,
tak jsem k tomu přistoupila i díky tomu, že bych měla mluvit společně s panem docentem Pithartem s velkou pokorou, protože já předesílám skutečně na úvod, že nejsem právní filozof a k právním filozofům mám skutečně velkou úctu, respekt, a nejen k ním, ale i k jejich práci. Protože čím déle působím v praxi, tak si uvědomuji, že bez znalosti teorie práva, právní filozofie je v podstatě pro právníka nemožné některé věci vůbec v průběhu jeho kariéry pochopit. A proto si vážím všech těch, kteří nejenom v té obecné teorii práva, ale i v teorii těch různých právních disciplín, ať je to právo civilní, obchodní, trestní, tak nejsou pouhými procesualisty a vykladači práva, ale jsou také právními filozofy v tom, kterém oboru. Protože si uvědomuji, že to jsou ti, kteří jsou schopni intelektuálně reagovat na společenské aktuální problémy a jediní mluvit o právu z určitého nadhledu a pouze neglosovat praktické problémy. A proto si velmi vážím i takových osobností, jako je třeba profesorka Císařová, která dneska i ve svém věku, který je pro mě úctihodný, je schopna vystoupit na jakémkoliv fóru a přimět i mladé trestní právníky k tomu, aby si uvědomili, že se mají ještě hodně co učit, aby obsáhli všechno to, čemu ona rozumí. A i přesto, že má řada z nich spojeny určitou zkušenost s jejím zkoušením a procesem při výuce na právnické fakultě a řada z nich se probouzí hrůzou ještě dneska, tak s odstupem doby musím říci, že to je právě ona, která si myslím po celou tu svoji kariéru právo tvořila a hlavně poukazovala na to, že je třeba i o trestním právu velmi přemýšlet a že nelze podceňovat filozofii práva ani tehdy, když jste trestní právník. A to je i samozřejmě pan docent Pithart, který na právnické fakultě učí tomuto způsobu vnímání a myšlení. A já, která když tu není, tak si dovolím na úvod jednu takovou historku, kterou jsem s ním měla, a musím říci, že řada z vás třeba zná i dneska pana docenta Jana Kyselu, který působí jako právník ve Senátu České republiky, což je můj spolužák. A kdysi, když jsme spolu chodili k panu docentu Pithartovi na vědecký seminář, tak on mluvil už tehdy velmi vzneseně, pan docent Kysela, a pan docent Pithart se na něj chvíli díval a říkal, vy jste hodně četl, že jo, když jste chodil do školy. On říkal, četl. A on mu říkal, ale hodně Jiráska. A tam já jsem pochopila, že to je skutečně otázka jako reálného světa života a že ten Jirásek nevystačí s tím, aby člověk byl vnímán, že je vědec a že tedy rozumí věcem kolem sebe. A dneska, když se bavím s oběma, tak skutečně si jich vysoce vážím i za to, jakým způsobem jsou schopni prezentovat své názory a hlavně, jak je umí sdělit laické veřejnosti srozumitelným jazykem. Protože u právníků je velký problém, a to je problém i české justice, že je pro řadu svých adresátů nesrozumitelná. A pokud adresáti justici nerozumějí, pak má problém sama justice, protože jak si neumí vysvětlovat svá rozhodnutí, a pokud je rozhodnutí nepochopitelné, tak je často i neobhajitelné. Takže to je jenom na začátek taková historka a můj úsměv a vzpomínka na tyhle ty dva pány. Já k právní kultuře. Právní kultura je samozřejmě součást vůbec společenské kultury jako takové a dá se vnímat z toho teoretického pohledu z mnoha úhlů. Můžeme o ní mluvit jako, že v podstatě také zobrazuje vyspělost nebo míru vyspělosti společnosti, že odráží způsob, jakým adresáti
právních norem a ti, kdo se právem mají řídit, vůbec vnímají jevy kolem sebe. Není právní kultura jenom odrazem právní teorie a prací právních praktiků, ale je samozřejmě odrazem toho individuálního vnímání každého jednotlivce, co si představuje pod pojmem spravedlnost, nespravedlnost, fungování právního systému, ale nebo například i selhání právního systému. A všechny, bych řekla, tyto parametry dohromady tvoří právní kulturu v té které zemi. Samozřejmě, že odpovědnost za právní kulturu mají nejen ti, kdož právo tvoří, ale také ti, kdož ho vykládají a ti, kdož ho aplikují. A právní kultura obecně, tak jak jí procházela Česká republika, tak zažívala chvíle kontinuity, chvíle diskontinuity, kdy se opět vracela k některým právním principům a hodnotám. Na to museli reagovat ti, kdož právo vykládali a následně samozřejmě také aplikovali, ale já bych chtěla hlavně mluvit tady o tom, bo dotknout se v tom krátkém expoze začátečním té samotné tvorby práva a vůbec tak, jak já i z pohledu praktika, který je na konci legislativního procesu, respektive pracuje s nástrojem, který vychází z legislativního procesu, jak vnímá situaci a v podstatě se odráží i tyto věmy v tom, jak ti, kdož právo aplikují, ale ti, kdož ho také přijímají, s jakou ochotou jsou vázáni právními normami a jak vlastně si je vykládají. A já bych tady chtěla říct jen na pár příkladech si to, že vlastně tvorba práva v okamžiku, kdy ho zákonodárce vytváří, tak s určitým odstupem, než dojde k uzavření legislativního procesu, tak norma je více či méně zastaralá. Prostě s rozvojem institucí a s rozvojem společnosti, podle toho, jak ten rozvoj je rychlý, tak to právo při své tvorbě reaguje na situaci, která ale v rychlém světě a v rychlé změně společenských témat, poměrů, může být velmi rychle zastaralá. A já si s řadou kolegů klademe otázky, jestli, protože řada našich kolegů starších vždycky jako s povzdechem vzpomíná na léta, kdy říkali tady 10, 20, 50 let platili stejné právní normy, stejné principy. A proto my jako ti, kdo jsme právo aplikovali, jsme po určitých letech nabyli jistoty, že ta aplikace je správná, soudy rozhodovaly kontinuálně, vytvořila se judikatura a jak občan, tak ten, který stál před soudem, tak jeho právní zástupce, tak všechny ty právnické profese více či méně uměly předvídat výsledek sporu. V době velmi rychlé tvorby legislativy a změny toho právního prostředí se ta předvídatelnost výsledku, ale nejen sporů, ale i výsledku aplikace jakékoliv právní normy zmenšuje. Je to spojeno samozřejmě se samou podstatou toho, kdy člověk získává ve svých rozhodovacích procesech určitou takovou bych řekla tu přesvědčivost o tom, že se jedná o proces, který je standardní, stabilní, kontinuální a kdy se to, které pravidlo, stává standardním pro rozhodování. A tudíž ta větší chybovost v rozhodovacích procesech, a teď nechci říci, že každé rozhodnutí, které neobstojí při posuzování vyšší instancí, musí být nezákonné nebo absolutně vadné, ale prostě ten rozptyl v právních úvahách jednotlivých soudců, státních zástupců, advokátů je mnohem větší, než tomu bývalo v minulosti. A já si v té souvislosti už potom kladu otázku i ve vztahu k trestnímu právu, jestli stále může doktrinálně absolutně platit zásada, která je vlastní trestnímu právu ve vztahu k trestním normám, že neznalost zákona neomlouvá. Protože řada trestních norem dnes už odkazuje na normy civilního práva, správního práva a ty se tak velmi rychle proměňují. A v situaci, kdy občan v České republice nemá aktuální přístup k nějaké databázi, kdyby si zadal konkrétní heslo
a dozvěděl se, mohl se seznámit se všemi normami, které upravují ten, který druh jeho chování, tak je téměř nemožné, aby se vším seznámil a tudíž, aby se beze zbytku ono pravidlo neznalost práva potažmo zákona právního předpisu neomlouvá. A už tady se jaksi mění i ta doktrína trestního práva, kdy v případě, že se člověk, který stojí před orgány represivními trestními orgány, jaksi hájí tím, ale já jsem vůbec nevěděl, že tuto povinnost mám, že porušení této povinnosti je trestné, tak už jaksi v těchto poměrech nelze beze zbytku přistupovat k jeho obhajobě vyvrácením právě touhletou tezí, ale to neomlouvá, že neznáte tento právní předpis. A tak se musí posunovat i legislativci a ty své úvahy, jak si korigovat při tvorbě práva i těmito novými společenskými poměry. Já bych to třeba připodobnila normě, která v České republice byla velmi diskutovanou a Česká republika byla posledním ze dvou států Evropské unie, které tu normu přijaly a byla to norma o trestní odpovědnosti právnických osob. Kdo se trošku pohybujete v tomto prostředí nebo ze sdělovacích prostředků je vám známo, tak ta podstata je ta, že ty klasické teorie trestního práva stojí na tom, že neexistuje trestný čin bez individuálního zavinění a že tedy trestný čin je spjatý s fyzickou osobou, která splňuje určité vlastnosti, má splněný určitý věk, je způsobilá být subjektem trestného činu, ale platí, že bez zaviněného jednání není trestný čin. U právnických osob je tomu jinak už z toho důvodu, že právnická osoba je fikcí, je právní fikcí a vůlí právnické osoby je vždy nějaká přenesená vůle osoby fyzické. A při diskuzi o tom, zda Česká republika má přijmout takovouto normu, se střetávaly ty dva tábory, ten klasický původní, který tedy říká, že čistota trestního práva se musí udržet v České republice a ten druhý tábor, který mluvil o pragmatickém přístupu k právu s tím, že určité typy jednání v moderní společnosti, kdy řadu ať už obchodních činností, rozhodovacích procesů vykonávají právnické osoby jako subjekty práva, tak je potřeba opustit tuto doktrínu a přijmout jaksi ty principy toho pragmatického myšlení angloamerického světa práva. Asi bychom bez Evropské unie tuto normu nikdy nepřijali, protože ta neochota České republiky, ale jak expertů, tak i laiků byla dosti velká. A tady zapracovaly orgány Evropské unie, které tedy jasně daly najevo, že Česká republika proto, aby zase měla určité výhody, musí splnit závazek a že tedy musí nějakým způsobem trestně právní či správní, ve správní rovině postihnout právnické osoby. Zákon byl přijat. Byl přijat v té, bych řekla, té podobě, která byla téměř nejpřísnější pro právnické osoby a představovala i to, že právnická osoba může být trestná i tehdy, pokud se dopustí konkrétního trestného činu nejen její statutární orgán, to znamená ten, který projevuje vůli, jakožto právnická osoba, ale kterýkoliv její zaměstnanec například. Zákonodárci přijali normu, včetně samozřejmě trestů, které hrozí za takovéto trestné činy, ale ta norma se přijímala v prostředí, kde navenek se dávalo otevřeně najevo, že vlastně zákonodárci nevidí smysl v takové normě, ta norma není účelná, bude problémová a vlastně vůbec nepřesvědčili veřejnost o tom, že je potřeba konkrétní jevy negativní postihovat. A já se potom ptám, když narušíme ty základní principy tvorby práva historické, že právo má naplňovat určitý účel, má vlastně přispívat, má být účelné, má přispívat k naplnění, ale hlavně musí být potřebné. A adresáti právních norem by měli vnímat, že
právní normy je zapotřebí, že je třeba určité vztahy regulovat, že je také třeba je dodržovat, alespoň část veřejnosti musí mít přesvědčení, že je správné tu právní normu dodržovat. Protože pokud většina se domnívá, že sice nějaké pravidlo vzniklo, ale vlastně vůbec nikdo si o něm nemyslí, že je správné a že by mělo být dodržováno, tak se ptám, jak může být následně ta norma účinná a jak bude efektivně vymáhána. A ukázalo se to asi po 2 letech, kdy je stíháno cirka kolem 120 právnických osob v celé České republice. U soudu je kolem 30 věcí, tam ty jsou zatím v řízení přípravném, ještě se neodehrává řízení před soudem. Rozsudku máme cirka 10. Sankce, které byly uloženy těmto právnickým osobám, jsou v rozpětí mezi 10 a 30 tisíci korunami, což jako já nepovažuji za nic dramatického, naopak. A slyším hlas z Ministerstva spravedlnosti, který samozřejmě je pod určitým tlakem zvnějšku, je potřeba tuto normu změnit. Nemůžeme ji zrušit, rádi bychom ji zrušili, ale potřeba ji změnit. A je potřeba ji změnit tak, abychom tu trestní odpovědnost rozvolnili, protože norma je drakonická. Já to neumím říct, protože na 120 případech, z nichž je jich cirka 30 odsouzených s takovýmto nízkým trestem a ostatní ještě neprošli ani soudním řízením, tak já bych si nedovolila říci, že ta norma selhala, a nebo je účinná. A zda vůbec bych nepoužívala slovo drakonická, ale zda je nadměrně přísná, tresty jsou nadměrně přísné, nebo nikoli. A já se domnívám, že už od počátku zákonodárce počítal s tím, že po určité době my ten závazek sice jako naplníme, Evropské unii předvedeme, že jsme jaksi závazek splnili, ale už počítal s tím, že do roka, do 2 maximálně bude ta norma změněna, protože při jejím přijetí vůbec téměř nebyl nikdo přesvědčen o tom, že ta norma je správná a že by takto měla fungovat. A to ukazuju pouze na normě jedné. A z toho, když slyšíte a ve sdělovacích prostředcích čtete u řady zákonů, co je provází, tak už to je pro mě určitým barometrem, kdy poslouchám, jak zákonodárci odůvodňují vznik té, které normy toho, kterého zákona. A to, co jste viděli kolem služebního zákona, to je další ukázka. Já jsem neslyšela, že by ta norma byla potřeba, že by byla účelná, zdůvodnění. Já jsem slyšela, že Evropská unie chce, abychom měli zákon o úřednících, protože jinak nebudeme dostávat dotace do veřejné sféry. No, tak si zase kladu otázku, jak moc vážně to myslíme s tím naplněním oné normy a zda ji budeme měnit za rok nebo za půl roku, ona vlastně tady byla, jenom nebyla účinná asi nějakých 10 let, tak teď už v účinnost nejspíše vstoupí, ale chci na tom demonstrovat to, že pokud nejsme přesvědčeni hned v prvopočátku, při samotném procesu, že děláme správnou věc, to říkám úplně jednoduše, tak nejsem přesvědčená o tom, jak může zafungovat systém, který je potom se s právem spjat. Další moje taková poznámka je, že ve vztahu k trestnímu právu si společnost za 25 let zvykla, jak si tvrdit, minimálně takový ten jednoduchý, takové to jednoduché mediální sdělení a obrana řady osob, že správné je vše, co není trestné. To je velká chyba. Protože správné není vše, co není trestné z pohledu trestání trestním právem. A zase výroky, jednoduché výroky některých osob. Já chci zastávat tuto funkci, já chci plnit tyto úkoly, ale vy jste tehdy a tehdy se zachoval takto špatně, ale není to trestné. Já nejsem stíhán. A když už jsem stíhán, tak nejsem odsouzen. Ale tím nebylo řečeno, že to, co ten člověk udělal, bylo správné. Tím se jenom říká,
že ho nezasáhl ta nejtěžší forma represe, kterou má být represe trestní. To ale neznamená, že neporušil celý systém jiných norem, které ve společnosti fungovat musí, protože jinak nebude fungovat ani individuální, ani generální prevence, kterou má společnosti dávat trestní právo. A to je asi to, že asi nejlépe to vystihuje výrok Adama Smitha, který kdysi řekl, že bez posvátné úcty k pravidlům, ale on tam neříkal už trestním, říkal k pravidlům, neexistuje nikdo, na jehož chování se dá spolehnout. Právě toto, ta posvátná úcta k pravidlům, vytváří nejpodstatnější rozdíl mezi zásadovým a čestným člověkem a absolutně bezcenným chlápkem na ulici. Ale o trestním právu tam nic řečeno nebylo. Trestní právo je systém, který skutečně je ovládán zásadou ultima ratio a měl by tak být ovládán i do budoucna. Tím se rozumí, že trestní právo má přijít na řadu až tehdy, když selžou všechny ostatní normativní systémy. Od etických přes civilní, správní až k normám trestním. A za trestný čin by mělo být označeno pouze takové jednání, o němž se společnost domnívá, že je tak vysoce typově závažné, že nepostačuje sankce jiným normativním systémem, nebo tyto všechny normativní systémy již v minulosti selhaly, a zákonodárce chce dát najevo, že jednání, která jsou typově označena za trestné činy v té konkrétní normě, je to nejzávažnější lidské jednání, které je potřeba postihnout zásadním trestem. Ale aby fungovala tato teze, tak musí stát důsledně vymáhat plnění i jiných normativních systémů. Od těch nejzákladnějších až po to právo správní, které je na hranici s právem trestním. A jestliže nevymáháme, zase to řeknu na příkladu zjednodušeně, jednání přestupkové, kdy se občané dopouštějí přestupků, a toho jednání si všímáme až tehdy, když se z toho přestupku stane trestný čin, tak to je špatně. To trestní právo dlouho fungovat nebude jako odstrašující mechanismus a jako generální prevence. Další můj taková poznámka se vztahuje k tomu, že právní kultura je samozřejmě ovlivněna i tím, že dnešní rychlý a virtuální svět kolem představuje velmi často rychlá a jednoduchá řešení složitých problémů. Alespoň si toho tak všímám. A zase to řeknu na jednom velmi srozumitelném příkladě, který se týká trestního práva. Novinové titulky hlásají, že, a tady chci říct, že se mi taky zdá velmi často, že žijeme nad vládou editorů, protože název článku, který vytváří editor, absolutně neodpovídá textu redaktora. A protože my v rychlém světě pouze čteme titulky, tak si myslím, že jak si žijeme v nějakém zajetí představ editorů nalákat na článek toho, kterého z nás. Ale já velmi často, když si přečtu ten titulek a pak si přečtu text pod tím, tak vůbec jako nerozumím tomu, jak tento titulek může být přiřazen tomu samotnému textu. Buď si můžu myslet, že došlo k pomatení titulku a textu, anebo k úmyslu. Spíš jako je to druhé je správně. A kdysi mi ve vztahu k tomu říkal Jindřich Šídlo, tak jsem si na konci roku jsem se podíval, který článek byl na aktuálně.cz vyhodnocen jako nejlepší. A to nejlepší se posuzuje podle počtu kliknutí na titulek článku a v domnění toho, že tedy tento článek si občané a veřejnost přečetli. Tak jsem se podíval, který to byl a byl to titulek s názvem Čech byl na oslavě narozenin britské královny. Pak jsem si to rozklikl a pod tím bylo napsáno, byl tam Michal Žantovský. Říkal, no tak to je docela jasný, že jo. To je docela srozumitelná věc, kdo jiný by tam asi taky byl než on. A tento článek byl vyhodnocen jako nejlepší článek roku, protože samozřejmě na něj nejvíc občanů kliklo a veřejnosti, protože se všichni chtěli dozvědět, kdo tam teda byl.
Ale překvapení se nekonalo, ani poznání se nekonalo. A tak si tak čtu v těch novinových článcích, jak je napsáno, že trestní represe v České republice zničí zastupitelský systém, neboť státní zástupci jak si začali hon na obecní zastupitelé a nikdo nebude chtít kandidovat do komunálních voleb. Jednoduché sdělení. Ten problém je složitější a proto složitější sdělení, tady řeknu pár čísel. V České republice působí cirka 60 tisíc zastupitelů. Z těch 60 tisíc jich v minulosti bylo stíháno 120. Z těch 120 jich bez 20 byli zatím všichni odsouzeni. V těchto komunálních volbách dle sdělení Českého statistického úřadu kandidovalo nejvíce kandidátů od roku 89 na zastupitelské posty. Takže v tomto kontextu titulek státní zástupci zničí zastupitelskou demokracii, protože nikdo nechce kandidovat do obecního zastupitelstva, všichni se bojí, absolutně neodpovídá tomu dalšímu sdělení. A proto s určitou rezervou beru i některá další tvrzení a některé články a samozřejmě veškerá tato sdělení, která se dotýká justice, také vytváří právní kulturu v zemi, protože vytváří vnímání jednotlivce samotného systému a jeho naplňování. Další moje taková jako poznámka a k tomu se samozřejmě váže i celé to vaše setkání. 25 let určité cesty od mezníku, kterým jednoznačně rok 89 byl. A já po těch 25 letech jsem se nedávno seznámila s projevem maďarského předsedy vlády Viktora Orbána. Ten projev byl, bych řekla, velmi diskutovaný. A on tam mluví o mnoha problémech, ty všechny bych řekla, že směřují k jednomu závěru jeho a na konci definuje, nebo v podstatě mluví o tom, že podstatou budoucnosti je podle něho to, že se může stát cokoliv. A cokoliv je nedefinovatelné. A jestli to cokoliv je správné nebo špatné, to budou určovat podle něj ti, kdož budou to cokoliv tvořit. A já, když jsem se s touhletou tezí seznámila, tak jako právník si musím klást jednu otázku. Přece pokud budou fungovat normativní systémy, ale hlavně ti, kdož je, ta právní kultura sama o sobě bude taková, že ti, kdož normativní systémy naplňují, tak budou vidět tu důležitost v tom, aby normativní systémy fungovaly a tady se vracím zpátky k té tvorbě práva a budou věřit v to, že ty normativní systémy jsou správné. A teď nemluvím jenom o právu trestním, vůbec ne, ale o všech těch normativních systémech. Tak přece doba, kdy se může stát cokoliv, nemůže nastat. Ale aspoň já si to jako právník logikou věci vysvětluji, že právě ty normativní systémy znamenají, že cokoliv se stát, může se stát hodně věcí, ale ten normativní systém by neměl způsobit, že přijde doba čehokoliv. A právě právníci by si měli uvědomovat, že jejich práce v tom, kdy interpretují právo, aplikují právo, ale také, a to je hlavně úloha jak soudců, tak státních zástupců, vysvětlují veřejnosti každodenní prací v jednacích síních, že to právo tam je není samoučelné, že slouží konkrétnímu účelu, že je důležité naplňování všech těch normativních systémů, tak odpovídají také za to, že se doba cokoliv
že by ta doba čehokoliv a cokoliv se může stát, nastat neměla. A to je zase spojeno ale s odpovědností. A to je kategorie sama o sobě velmi složitá. A já, když jsem byla tázána nedávno jedním novinářem na to, co bych řekla, a teď mi ještě vymezil počet úhozů, že mu mám napsat jednu větu, a teď tam bylo na 80 úhozech, protože my už všechno jak si jako dáváme do tabulek, takže do 80 úhozů víc to nemůže být. Nám tady sdělte, co vás napadne, když se řekne 25 let od listopadu 1989. Tak jsem si to spočítala, v tom Wordu jsem si tam dala to měřítko, teď ono to bylo jako jeden řádek a dvě slova pod tím, tak jsem si říkala, tak to bude sdělení teda na těch 80 úhozech. Tak mě napadlo něco jednoduché a pak jsem si uvědomila, že to vlastně bylo to nejlepší, co mě mohlo napadnout, a odpověděla jsem tam, takže těch 25 let, to bylo 25 let, kdy mě bavilo dělat nové věci, abych se vrátila ke starým pravdám. A přemýšlím si o tom celou tu dobu a ono to skutečně asi jinak nepůjde, než abychom se po tom, co nás bavilo dělat ty nové věci a mysleli jsme si, že prostě to je spása všeho, jsme se vrátili k těm starým pravdám. Děkuju. Já myslím, že i ten dlouhotrvající potlesk byl důkazem toho, že ta přednáška, úvodní slovo paní doktorky Bradáčové bylo velice zajímavé a že se tím pádem určitě otevírá velký prostor i pro možné dotazy, protože tam zaznělo z mého pohledu mnoho inspirativních momentů, inspirativních sfér, které myslím se netýkaly opravdu jenom té ryzí právní kultury, ale zazněla tam celá řada témat, které se víceméně vzájemně prostupují. Takže i vzhledem k tomu, že zatím tedy pan docent Pithart nedorazil, se tedy otevírá velký prostor pro další diskuzi. Takže otevírám debatu. Dobrý den, Rajchlová Praha. My jsme tady přednedávnem 28. září slavili ve Staré Boleslavi svatého Václava a při nesení darů bylo velice dojemné verše Oblaka plují a leta letí, muži ve vězení, matky čekají na návrat otců, odebrané děti a na návrat dětí. Chtěla jsem se vás zeptat, protože i v předchozí diskuzi jsme hovořili o alternativách pro budoucnost z pohledu ekonomiky. A myslím si, že v dnešní době se je příliš důraz na zaměstnanost, plná zaměstnanost, bych řekla, jo, mužů, žen. A přitom by se měl dát větší důraz na rodinu. Jak vy to vidíte, jestli je rodina základem státu, jaké máme zákony na ochranu mateřství, že jsme si tyto zákony zřejmě zrušili, jestli je budeme znovu vytvářet, nebo až nám to nařídí Evropská unie, sami to nevíme. A pak bych se ještě zeptala, protože Ivan Hofman hovořil o tom, že je zvláštní, že za celou dobu máme stálý počet vězňů ve věznicích, jako bychom je tam uměle vlastně vytvářeli, aby ty věznice byly plné. Aby se k tomu mohla vyjádřit a pro tu rodinu bych se přimlouvala více než represivními opatřeními do ní zasahovat aktivní politikou podpory rodiny, ochranu mateřství a finanční podporu pro matky ženy. Za sebou vlastně máte také matku s dětmi, panu Marii. Tak tam těch otázek bylo strašně moc a já skutečně
Neumím odpovědět na všechny, protože to, ta témata jsou velmi široká, takže si dovolím z toho vybrat to, co asi patří mě do toho, toho právního ranku, kterým se zabývám, ale to je i trestní právo, to je to, o čem jsem tady mluvila, pokud se ptáte i ve vztahu k trestnímu právu. Zná trestné činy, které jsou označeny jako trestné činy proti rodině. A ono to má spojitost i s tou druhou vaší otázkou, s počtem uvězněných osob. Po léta se v České republice ví, že věznice jsou naplněny osobami, kterým je uložen krátkodobý trest odnětí svobody. A tím krátkodobým trestem odnětí svobody se rozumí měsíce, ne roky. V počtu mezi 4, 5, 10 měsíci odnětí svobody. A tyto druhy trestů se většinou ukládají za bagatelní trestné činy, těmi my rozumíme ty nejméně typově závažné trestné činy, při opakovaném jejich spáchání. Kdy už prostě ten soudce nemá alternativu pro to, aby mohl uložit podmíněný trest nebo trest obecně prospěšných prací. A velké procento těchto trestů krátkodobých je spojeno s trestným činem zanedbání povinné výživy. A já jsem osobně zastáncem toho, aby tento trestný čin vůbec v trestním zákoníku nebyl. Řada států si umí poradit s tímto problémem jinak. Tak, že je přirozené, že osoby uvnitř rodiny se vzájemně vyživují, pokud je to potřeba, a že rodiče vyživují své děti tak, jako by poté děti vyživovaly své rodiče. U nás to evidentně přirozené není nikomu, téměř nikomu, protože z těch, kteří se dopouštějí toho trestného činu, je tam skupina těch, kteří objektivně plnit svou povinnost nemohou, tam samozřejmě zas musí zafungovat systém, takže tyto osoby stojí mimo tu trestní represi, to je jasné. Ty objektivně, pokud nemohu objektivně povinnost splnit, nemohu být trestán, ale pak je tam řada těch, kteří tuto povinnost splnit mohou a prostě ji neplní úmyslně. A stát, a teď se, a téměř u všech ministrů dochází ke kolizi u těch dvou, Ministerstvo práce a sociálních věcí a Ministerstvo spravedlnosti, kdy ta spravedlnost sama mluví o tom, a nebylo by možné, kdyby tento trestný čin se, prostě vím, jako nebyl trestným činem toto jednání. Pojďme najít systémy, jak najít alternativu. A z té druhé strany často zní, my nevíme, jaká ta alternativa je. A pokud tam neřekneme, že takovéto jednání je pod trestní represí, tak se obává právě to Ministerstvo práce a sociálních věcí, že naroste obrovské procento případů, kdy bude muset hradit a v podstatě plnit tuhle tu základní povinnost stát, že ji neunese. A nebo že to bude břímě obrovské, které prostě zatíží ten státní rozpočet. Protože neumí najít jiný mechanismus, jak umožnit většinou se to týká matek, jak si donutit jinak než trestní represí většinou toho otce, ale může to být i obráceně, to jako není jenom to, že by to ve 100% znamenalo, že otec nepřispívá na výživu svých dětí, ty případy jsou i obrácené. A nezná jiný mechanismus, než že by musel sanovat tu povinnost stát sám, jak přimět toho, kdo má tuto povinnost plnit. A teď si řekněme, že je to přece jedna ze základních povinností. Takže tam selhaly úplně jiné systémy a je vidět, že prostě ten stát si s tím neumí jinak poradit, než trestáním v rámci trestní represe. A u toho jsme i proč máme tolik trestů odnětí svobody. Máme spoustu trestných činů majetkových, těch krátkodobých trestů. A ty jsou zase velmi často spojené s opakováním bagatelní majetkové trestné činnosti a se zneužíváním návykových látek. A je to zase kruh. My si primárně neumíme poradit právě s tou samotnou závislostí na alkoholu, na jiných typech omamných psychotropních látek. A pak se nám to promítá do majetkové kriminality. A zase máme velký počet vězňů. Neumíme si prostě poradit alternativně s jinými normativními systémy a neumíme
ani efektivně naplňovat alternativní tresty. Trestní zákoník je jich plný. My pořád vymýšlíme nějaké alternativy. Slíbí, budeme ho kontrolovat, bude pracovat, budeme ho kontrolovat. Teď samozřejmě často slyšíte kolem sebe, bude nosit na noze náramek. Bude domácí vězení, budeme ho hlídat doma, protože to je pořád levnější, než abychom ho měli ve výkonu trestu. Ale pořád se nám to nedaří, ty alternativy nějakým způsobem uplatňovat. A je to také proto, že s lidmi ve výkonu trestu, ať už v jakémkoliv, se nepracuje úplně tak, jak by se pracovat mělo. Ten výkon trestu zase není samospásný. Jo, to, že je někdo ve výkonu trestu, u řady lidí ano. Tam prostě to je, účel trestu je v takových třech rovinách. Individuální prevence, to znamená odradit tu osobu od dalšího páchání trestné činnosti, generální prevence, odradit veřejnost, aby obecně se nedopouštěla takovýchto závadových jednání, ale pak je tam také ještě ten třetí moment, a kdy už se zkonstatuje, že prostě u toho jedince není možné žádnou prevencí působit, protože je to osobnost natolik narušená, že bude opakovat trestnou činnost. No a pak nezbývá, než ochránit většinovou společnost tím, že ten jednotlivec za páchání, opakované páchání nebo páchání závažných typů trestných činů je umístěn do výkonu trestu odnětí svobody. A tam se naplňuje ten účel ochrany společnosti před pachatelem trestného činu. Se prostě nemůže svobodně pohybovat uvnitř společnosti. Ale tyto tři kategorie třeba odlišovat. Ne všichni patří do té kategorie, kdy před nima potřeba tu společnost chránit tím, že jsou umístěni do výkonu trestu. Ale to je spojeno totiž, to je ta otázka trestání, je velmi široká a složitá. A to je to, že my hledáme ta jednoduchá řešení tohoto složitého problému. Hlavně levné řešení. A i tím nejlevnějším řešením, jak naše věznice zbavit vězňů, ale na určitou dobu, protože oni se zase naplní při tomto stylu práce, byla amnestie. Jo, to je nejlevnější řešení tohoto problému. Další dotazy? Dobré ráno, paní doktorko. Já jsem vás chtěl zaměstnat takovou myšlenkou, že demokracie v Česku trochu pokulhává, protože existuje alternativní trest domácího vězení. To nemůže dostat ale bezdomovec. No, tak no to nejde. To nejde. A já lidi, co tady mají teda nápad, nebo to, jak vytvořit domácí vězení pro bezdomovce, tak vyzývám k tomu, aby se mě ozvali, protože už to řeším asi půl roku, jo? Dobře. Děkujem za otázku. A když tak poprosíme někoho dalšího. A já i na tohle odpovím krátce. Tenhle ten trest není vhodný i často pro lidi, kteří bydlí v hradech a zámcích, víte? Takže to ne úplně tak, jak si neodpovídá tomu té výši majetku. Ta vhodnost toho trestu se od výše majetku neposuzuje. Dobrý den, Mucha z Prahy. Zaprvé taky děkuju za zajímavou prezentaci a mám dotaz. Když jste popisovala právě tu nízkou právní kulturu u nás, která se projevuje jak na té bazální společenské úrovni, vidíme ji v dopravě, na ulicích, silniční dopravě, všude, a samozřejmě se pak projevuje ve vyšších patrech, v politice a tak dále. Kde myslíte, nebo které společenské instituce selhávají v tom vytváření té politické, teda té právní kultury, kde možná třeba je i místo naše, kde posilovat tuhle tu roli, aby vlastně nemuseli nastupovat až ty represivní složky? Já bych si vůbec neodvažovala na to odpovědět jednoznačně, ale neodpovím ani tak, že taková ta kliše, jak se říká, selhala rodina, selhala škola, selhal systém. Ta moje odpověď je taková, že selhal každý z nás. A já, když se kolem sebe jako bavím s řadou lidí, oni mi říkají, tady je ten problém, tady ten se dopustil něčeho, tady ten krade, tamhle ten podvádí, ten korumpuje.
A já na to vždycky říkám, a mluvili jste s ním o tom? Řekli jste mu to, že se to nemá? Ne. Říkám, no, tak si myslíš, že je to v pořádku, když se na to díváte. To bychom tam nemohli pracovat. Říkám, to byste nemohli. A pak ale, jestliže náš systém tvrdí, že je schopen obětovat řadu věcí za ekonomický blahobyt, tak pak ale to něco stojí. Tak pak si žije v ekonomickém blahobytu, ale pak jaksi nemůže po řadě institucí jaksi chtít, aby byly všemocné. A bez podpory toho každého z nás, a to není o tom, že ho musím hned jaksi trestat a postavit před soud a svědčit, ale to je jenom o tom, že vidím někoho, že jaksi se chová nevhodně na veřejnosti a nic neudělám. Už od toho prvního okamžiku je to velmi složitý. Já tomu rozumím, že mi lidi řeknou, a teď ale my se bojíme, podívejte se, jak je prostředí agresivní, co se stane. Někomu něco řeknu, on hned vytahuje zbraň. To je bohužel cena. To všechno je cena za to, jestli to chceme změnit. Já si totiž neumím představit, že řekneme selhala škola, pokud ve škole něco bude to dítě slyšet, ale v rodině bude slyšet úplně něco jiného, nebo naopak. A nebo bude slyšet sice i v těchto systémech to samé, ale pak se dostane najednou někam mimo tyto systémy a tam bude zase vidět něco jiného. A já musím říct, že já i dneska, není to úplně tak, že bych vždycky šla po přechodu, ale když vidím, že ten přechod je kus dál, tak mi není dobře, když jdu vedle toho přechodu. Jo? A aspoň si nemyslím, že to je správně. Jo? A styděla bych se, kdyby tam ten policista byl a řekl mi, tak pojďte tady jako paní doktorko na ten přechod si hezky. Ale tam to začíná. Jo? Jakože pokud už nerespektuju ani tato základní pravidla a musí mi to někdo říct, a to nemusí být ten policista. A já pořád ještě věřím v to, že i když ty lidi jaksi odseknou a řeknou, trhni si nohou, starej se o svý, dívej se vedle, tak se stejně stydí, ale. Jo? Takže já vím, že to je možná zjednodušený pohled, ale v té složitosti se to pak z tohoto jednoduchého postupuje až nahoru. A já u řady z těch trestních věcí jako shledávám to, že my si tady říkáme, tady jsou ti takzvaně, já to nerada používám, ale prostě je to mediální obrat, tady máte ty kmotry ve společnosti, kteří tady rozhodovali a máte tu ty velké zločince a vy tady třeba stíháte tady dle toho člověka, který jako neměl moc na výběr a nemohl dělat nic jiného, než to, co dělal a měl na výběr. Měl. Totiž bez těch lidí, kteří byli dole, by nebyli ti nahoře nad nimi. Ten systém je, to je pyramida, jo, to nefunguje, jedna vrstva bez druhé a jedno patro bez druhého. A já řeknu, a musím na to odpovědět, ano, ale zaslouží si pouze jiný trest. Ale ten výrok o vině, že jste vinen za to jednání, ten musí přijít u všech. I u těch dole, i u těch nahoře, tam to nelze rozlišovat, protože jednoho bez druhého by nebylo. Takže měl na výběr. Ten nahoře si vybral, že se bude živit trestnou činností. A ten dole si měl na výběr, že buď se bude živit, anebo nebude a bude se živit něčím jiným. Já vím, že to jsou těžké volby. Jo, to není nic jednoduchého. Nikdy to těm lidem nezazlívám, ale odpověď na to je taková. Je to o té volbě každého, jestli bude ten normativní systém dodržovat nebo ne. A teď je to pro mě ponaučení takové zpátky, že ono se říká, a aspoň to tak vždycky jako věci říkají ty právní, my jsme to tak vždycky jako spočítali díky těm různým občanským aktivitám, jako je transparenci, se mě ptají, a o kolik si myslíte, že tak klesne ta korupce, když se jako postihne jeden závažný korupční problém, korupční kauza. No tak taková ta statistika, i když to je asi o tom, jako že máte ty nohy v mrazáku a hlavu v troubě a v půli je vám dobře. Jo, tak
jste mrtví tak i tak, ale v půli je to optimální číslo a tak za to optimální číslo se říká, že je tak 15-20% po určitou dobu to kriminální prostředí jako utlumí aktivity. Protože hledá buď jinou formu, sleduje, jak moc to bude úspěšné, to počínání si orgánů činných v trestním řízení. A samozřejmě také po určité době přichází taková apatie už k té represi a takový ten pocit už je nebezpečí zažehnáno. Takže platí to po určitou dobu, ale mluví se o 15-20% případů. A což je také důležité. A já musím říct, že pokud těch kauz jaksi je více, ale já tady podotýkám, že, a to jsem vždycky byla toho zastáncem, že důležité je pro renomé justice, ale i orgánů činných v trestním řízení a vůbec pro kvalitu jak té právní kultury, tak i vnímání společnosti je, aby pachatel se dostal před soud a soud rozhodl. Až rozsudek odsuzující či zprošťující, ten mluví o kvalitě té předchozí práce. Jo, to nejsou novinové titulky, to nejsou bombastické články o tom, kdo byl kdy zadržen a my si to ani nepřejeme, aby se takové články psaly, prostě to je realita této doby. Ale ten výsledek musí být až v řízení před soudem a pokud soud rozhodne o vině a dá nám za pravdu, tak pak jsme tu svoji práci udělali dobře. A zpátky k tomu odhadu 15-20%, a vidím tam, že v případě, že se začaly některé ty kauzy rozkrývat, tak chodí i ti na těch nižších článcích té pyramidy a mluví o tom, že nezachovali jsme se dobře. Už jsou i tací, že říkají, ano, uvědomujeme si to, nebylo to správně. Jo? A to je taky vedlejší dopad toho všeho. Prostě ono to působí, tak jako ono to zase říkám, jednoduché řešení složitého problému. V těch novinách to vypadá tak jako přímo a jednoduše, buď je to špatně, nebo je to dobře, ale ono to má různé dopady, takže asi tak. Dobrý den, paní doktorko, moc děkuji za vaši přednášku a chtěla bych se zeptat na váš názor, jakým způsobem se projevuje ve společnosti nebo eventuálně spíše na mladých lidech taková ta adorace násilí třeba v televizi a ve sdělovacích prostředcích, vulgarit a podobně. Já bych chtěla říct jednu věc, že já jsem se narodila do prvního roku německé okupace a prakticky až do současné doby jsem nikdy nepoznala nějaké právní prostředí, které by mohlo člověka pozitivně formovat. Prostě jsme prožili život v naprosté hrůze. Přesto jsme vychovali, si myslím, aspoň velmi slušné a spořádané děti i vnoučata. A musím ale říct, že nás formovalo takový obrovský přesah, jakým způsobem se chovaly tradičně třeba naše rodiny. Takže všechno to, co na nás působilo zvnějšku, ohromně negativní silou, jsme my velmi jednoduchým způsobem překonávali tím, že to prostě nás neformovalo negativně, tohleto. Ale nemůžu říct, že bych měla z dnešní mladé generace nějaký špatný pocit. Spíš bych řekla naopak. Nesetkávám se s lidmi, o kterých bych mohla říct, že to jsou lidi, kteří jsou nějak velmi špatně formovaní. Chtěla bych znát váš názor. Já ten pocit taky špatný nemám. Já musím říct ještě u těchto věcí jedno. To prostředí elektronických komunikací, které nás obklopuje, umožňuje rychlý přenos informací. A to znamená, že jeden negativní jev, nebo exces negativní, je pak velmi často, jak si vykládám, že to je norma, což je špatně.
Samozřejmě o těch negativních, excesivních jevech se musíme dozvídat, dozvídáme se o nich, ale je potřeba vždycky se jaksi k tomu udělat ten určitý nadhled a tu rezervu, jak jsem mluvila třeba o tom stíhání těch zastupitelů. Takže já si nemyslím, že když se objeví něco i ve sdělovacích prostředcích a nebo máme jednu negativní zkušenost, že by to mluvilo o celé generaci. Já jsem jako vždycky pozitivně překvapená, když přijdu na právnické fakulty a někdy na filozofické, to je tak ta oblast, kde se pohybuji a vidím tam studenty a musím konstatovat jedno. Když jsem studovala já, tak ta forma té diskuze, té přednášky, toho vzájemného si vyměňování informací byla úplně na jiné úrovni, než je dneska. Dneska o tom ti studenti daleko více přemýšlejí, daleko více jsou zvyklí prostě sami si hledat tu svoji cestu a hlavně teda to ptát se na informace a komunikovat. Já vím, že jako to prostě dotaz, kdo se chcete na něco zeptat, to jako byla hrozná otázka. Teď někdo se přihlásí, vystoupí před všechny a bude tam prezentovat svůj názor, ať už špatný nebo dobrý. Dneska je to samozřejmostí pro studenty. Komunikovat názory, bavit se. Na druhou stranu zase musím říct, že někdy jsem překvapená z toho, že, a to je zkušenost taková, o které si přemýšlím velmi, velmi často, kdy mi moje spolužečka, která působí na gymnáziu 15 let jak v pozici učitelky matematiky a zeměpisu, říkala, něco je zvláštního, byli jsme na horském výcviku a já jsem říkala, jo, a co studenti? Dobrý. Já jsem říkala, a co jako, teď jsem si vzpomněla, že když my jsme jako jezdili na ty výcviky, to bylo čistec pro ty učitele a já jsem říkala, co ty, no dobrý, jsem si četla. A říkám, a co dělali ty studenti? Na Facebooku byli. A já říkám, no, tak jako komunikovali s těmi, jako co byli doma. Ne, společně. Já jsem říkala, proč, jako, jak jako společně sedějí v té místnosti a píšou si na tom notebooku. A říkám, oni si to neřeknou, když sedí vedle sebe. Ne. Říká, to je divný, ne? To jste nemuseli jezdit na ten výcvik. A teď jsem si jako hledala v tom, co to taky znamená. Ono to znamená jedno. Já jako nechci mluvit o filmech a o těchto věcech, já to neumím odhadnout, já nejsem ani psycholog, ani sociolog, ale vím jedno. Že když jsme museli komunikovat napřímo a vznikl konflikt, tak jsme ho museli nějak vyřešit. Že ono nešlo jako utíct od něj. On tam byl mezi námi. Protože v tom prostředí, kde jako jsme seděli a nebo se pohybovali, a nebo, tak buď jsme se museli rozhádat a jít od sebe a pak jsme se nebavili, ale pořád to bylo napětí. A nebo jsme ho museli vyřešit. A nějak buď smírně, nějakým kompromisem, nebo nějak. Ale dneska, když si napíšete e-mail, a já to sleduji i na sobě, a je konflikt s tou druhou stranou, tak zaklapnu ten notebook a jdu od toho. A je to vyřešený, ale ono není. Jo? A prostě tak už je to nebaví, už se pohádali, tak jdou od toho a jak si už se na situaci nereaguje. A pak se po takovýchhle zkušenostech s tím internetovým řešením těch konfliktů se dostanou ty lidi do konfliktu opravdového, do toho fyzického kontaktu a konfliktu a je velký problém. A to je velmi často, víte, i to, já jsem u řady těch násilných trestných činů, které jsem řešila, tak mě ta pohnutka, ten důvod připadal úplně banální a malicherný. Ale ty následky byly fatální. Jeden mrtvý, jeden postřelený jenom proto, že dva lidi, kteří jdou proti sobě, do sebe drnknou ramenem, protože se nechtěli vyhnout na úzkém chodníku. Jo, to všichni zatím hledali, to není možné, to jste nevyšetřili správně. Přece z takovéto banální situace by nemohlo dojít ke střelbě s takto fatálními následky. Dojde. Protože už jako tam se to neumí, jiné řešení z té situace mezi těmi lidmi není. A to se trošku bojím. Jo? Takže
Jinak já negativní zkušenost zase nějakou jako velkou nemám. Já se nebojím, že by byl konec světa, protože ty nové generace jaksi nebudou mít vštěpeny některé zásady a principy, protože právě snad věřím v to, že se vrátíme k těm starým pravdám. To i do těch normativních systémů. Jo. A vždycky mě tak napadne a říkám se, a to neříkejte, úplně jednoduchý. Když jsem byla malá, tak mi dávala babička chleba se sádlem. Tak si ho zas dám asi. Jo, protože mezi tím jsem jedla ramu. Takže další dotaz tady. Václav Anděl, já jsem se chtěl zeptat asi takhle. My tady mluvíme i na celém tom našich dnech Josefa Zvěřiny o politice, říkáme, jaký chyb se dopouští politici, jaké zákony špatné nebo dobré přijímají, jestli je ten systém zákonů složitý, možná zbytečně složitý. Jako občané se bavíme o tom, jaké chyby dělá naše vláda. A teďko tady máme třetí pilíř, to je moc soudní, a já bych chtěl slyšet takovej nějaký váš názor, protože si myslím, že určité chyby v té naší společnosti jdou i za tím třetím pilířem. My třeba jako občané máme takovej většinový názor, asi nejenom můj, že některé soudní případy, a zvlášť ty velké, se řeší strašně dlouho. A to asi na tu morálku a prostě na ten stav společnosti nemá dobrý vliv. Pak je tady taková věc, že soudce vlastně jednou se stane soudcem a prakticky je soudcem do konce života. Chápu, že bylo špatné, kdyby ho odvolali politici. Vím, že je nějaká zřejmě soudcovská komora a tak dále, jsou určité postihy, ale soudce je člověk. Jeho rozhodování je důležité, je vážné, nemůže jednat ukvapeně, ale může jednat špatně a může podlehnout třeba i korupci nebo úplatkům. Jak tady se na to díváte a jak prostě, co může ovlivnit i státní zástupce a vlastně soudci sami, aby se zlepšil prostě stav společnosti jako celku? No, máte pravdu v tom, co jste říkal. Dlouhé soudní procesy to absolutně devastují. Výsledek a vůbec vnímání společnosti, naprosto souhlasím. Musím říct, že jako státní zástupce právě nejsem ten třetí pilíř moci, protože soudci říkají, ne, vy mezi nás nepatříte. A ta moc výkonná říká, k nám patříte, ale tam my zase říkáme, ne, my k vám patřit nechceme. Takže to je takový ten zjednodušený pohled na státní zastupitelství, kdy to je skutečně orgán sui generis zvláštního typu. A to sui generis, to je taky taková věc, kdy si pan ministr Lipšic mi říkal, slovenský, byl ministr spravedlnosti, říkal, no, jak právníci nevědí, jak něco uchopit, tak o tom mluví, že je to sui generis. Takže to je tak pravda. A k soudcům. Uznávám a jako prostě to tak musí být a ukázalo se v minulosti, že když tomu tak není, tak je velký problém, že soudcovské záruky nezávislosti musí stát garantovat. Vyspělost toho, kterého systému, ale i soudního i uvnitř státního zastupitelství ukazuje také to, zda ten systém je schopen vlastní seberegulace bez vnějších zásahů. A ta seberegulace je taková, že je oproštěna od falešné solidarity, od jaksi zakrývání vnitřních problémů. A to, pak je ten systém velmi vyspělý, pokud i to, ta vnější kontrola, a ta vnější kontrola, to je vlastně veškerá veřejnost. Proto se také rozsudky soudní vyhlašují sice jménem republiky, ale veřejně, protože to je ta zásadní kontrola justice. Tak je přesvědčena o tom, že není potřeba ten systém jako takový regulovat zvnějšku, protože on má své mechanismy a pojistky a funguje. To je ideální stav. A proto také ten systém je nastaven tak, že jak uvnitř soudní moci, tak uvnitř státního zastupitelství, které je tím širším jako orgánem, takzvaně širší justice,
je kárným žalobcem ve vztahu k závadovým typům jednání soudců a státních zástupců vždy nadřízený toho, kterého soudce a státního zástupce. A jak jde ta pyramida směrem nahoru, no tak nejvyšší státní zástupce je kárným žalobcem ve vztahu ke všem svým podřízeným státním zástupcům, těch je 1072. A předsedkyně nejvyššího soudu je kárným žalobcem ke všem svým soudcům. A vedle toho ale tady funguje to, že ministerstvo spravedlnosti, které vykonává pouze správu soudů, a to si také všímám vždycky těch titulků, kdy nedávno se objevilo na webu ministerstva spravedlnosti, ministryně spravedlnosti navštívila ústavní soud, který nepatří do systému jí podřízených soudů. On je systém soudní moci a vedle stojí ústavní soud, ale ani ten ústavní soud, ale ani ostatní soudy nejsou podřízeny ministrovi spravedlnosti, protože ten je součástí moci výkonné a pouze vykonává správu. A soudci už dlouhou dobu usilují o to, aby byla zřízena soudcovská samospráva v podobě nějaké vyšší soudní rady nebo nejvyšší soudní rady, tak aby vedle toho samotného výkonu soudcovské působnosti měli i výkon správy. A musím vám říct, a to je ale zase, bych řekla, i pozitivní zpráva. Já jsem u řady těch jednání byla přítomná, jsem přítomná, že i uvnitř samotných soudců probíhá velmi silná diskuze. Zda jsou toho soudci sami schopni, zda prostě ten systém už je tak vyspělý, že jsou schopni se sami spravovat uvnitř, anebo nikoli. A řekla bych, že to je to, že po léta ta rada nevznikla, není úplně tak projevem toho, že na jedné straně samozřejmě politici mají nějakou představu o tom, jak by měla vypadat ta rada. Ta bude odchylná od představy soudců, ale ani uvnitř těch soudců, a to si myslím, že je velmi odpovědné, že se velmi diskutuje tahle představa a není úplně jednotný názor. Jo. A tak je to můj uvnitř státního zastupitelství, které taky má určité pojistky a záruky, ale je pravda, že jaksi musí být určitý mechanismus na to, i když omezený, jak se státním zástupcem, kteří se zpronevěří své profesi, a teď myslím pravdu těm zásadám a principům, jak se ho ten systém, jsou určité nástroje pro to, aby se ho ten systém mohl zbavit. A ty musí být vyvážené tak, aby zase tento systém nemohl být zneužit, když se budeme chtít zbavit toho, kdo se nám nelíbí, protože správně rozhoduje. To je velmi těžké, ale kde je řešení to hlavní? Nikdy se nevyvarujeme excesů. Je přístup k profesi. Koho vybíráme, aby se mohl stát soudcem a mohl stát státním zástupcem? My musíme soustředit všechny ty síly na ten první krok, aby ti, kdož budou mít přístup k profesi a měli tu možnost stát se soudcem, tak splňovali určitá kritéria. Vždycky bude exces. To, i kdybychom nastavili sebe víc, ty parametry lepší a nechali toho člověka přezkoumat 10 psychology, tak prostě to nikdy, ty excesy nikdy nevymítíme. Ale tady je potřeba jít odtud. To je to nejdůležitější. Takže to je jedna věc k tomu. Ta druhá, dlouhé soudní procesy, to je složité a já na to poukazuju taky dlouhou dobu. Evropské právní systémy se naučily garantovat práva všem. Od obviněných přes oběti, často se mluví o tom, že obviněný má více práv než oběti, tak se posílí zase práva obětí, někdy pouze formálně, protože to fakticky nelze naplnit. A ta práva se v určitém okamžiku jsou už tak široká a ty mechanismy spojené s naplňováním těch práv jsou tak neohebné, že i přitom, kdybyste se choval tak, jak máte, efektivně jste využíval ty nástroje, tak prostě nejste objektivně schopen ten proces rychle skončit. A já si myslím, že jednou dojdeme do situace, že řekneme, a on to, myslím, ústavní soud už o tom velmi přemýšlí, z některých rozhodnutí je to vidět, že my máme samotný trestní proces nastaven tak, že
i když všichni budeme dělat to, co máme, ve dne v noci, tak nejsme schopni objektivně ten proces rychle skončit, ale že to je na újmu tomu samotnému obviněnému. Že ta přemíra těch práv, formálně prostě naplňovaných a přenášených z té formy do té materiální podoby, nakonec znamená, že je porušeno to jeho jedno z těch základních, právo na rychlý spravedlivý proces. A to bude ten konec té cesty a tam prostě zákonodárce bude muset říct, my už vůbec nejsme schopni obstát parametrům na spravedlivý proces a musíme tento procesní právo vytvořit nové. A ono se taky o tom diskutuje, ale ono to bude bolet, protože pokud ten proces má fungovat, tak já osobně se obávám, že to znamená jedno, někomu práv ubrat, ale ne je jiným přidat povinnosti. A to i ubrat práv a povinností přidávat, to bude chtít osobnost, která bude umět tohle vysvětlit, myslím v podobě ministra spravedlnosti, a nebude se bát jít do tohohle toho procesu, který bude odmítaný z mnoha stran, a říci, ale my potřebujeme tuto normu. Prostě teď už ji potřebujeme, teď nás k tomu nikdo nenutí, ale my si myslíme, že to je správné. A to se nevyhneme se tomu. No, se to pořád tak jako trošku oddaluje. A jasně, že ta vleklá jednání soudu potom znejisťují veřejnost o tom, jestli to, co je prezentováno na začátku těch trestních řízení, je vůbec pravda. Já tomu rozumím. Jo, teď to vypadalo tak rychle, dobře, podívejte, ukázali nám tyto důkazy, co mají, a teď podívejte u toho soudu. Teď to trvá takovou dobu. Tak je to vůbec pravda? Bylo tam těch 7 milionů nebo nebylo? Já tomu rozumím. Jo. A víte, já sama se na to dívám a je to špatně, samozřejmě je to špatně. Ale nemyslím si v tomto případě už, že by soudce, který soudí tyto věci a různí soudci u řady věcí jsou to průtahy. A musím říct, že jsou to průtahy. A nemůžeme mluvit o tom, že vše na státním zastupitelství u soudu by bylo 100% a bez průtahu. Ale u řady věcí my už prostě nejsme objektivně schopni tomu rychlému procesu dostat. Jo? A pak už musíme změnit pravidla. Pravidla hry, jinak to bude v kruhu. Děkuju. Našeho programu, takže bych poprosil jenom jednu stručnou otázku, ještě závěrečnou, takže asi tam. Paní doktorko, já jsem se chtěl jenom zeptat, už je to teda další dobu, amnestie pana prezidenta Klause, jestli byste se k tomu vyjádřil. Děkuji. Tak já musím říci, že vnitř zákona o státním zastupitelství je paragraf 24 a ten mluví o tom, co je kárným proviněním státního zástupce a definuje to kárné provinění jako každé neúctivé jednání k dalším příslušníkům jiných justičních profesí, veřejnosti a tak dále, takže já na to řeknu jedno. Ta amnestie má dvě hlavní části. Ta jedna se dotýkala těch skutečně bagatelních trestných činů nedbalostní povahy a ve všech systémech po určité době prostě amnestie přicházejí. Je to odvozeno to původní právo panovníka, jak si udělovat tento benefit a já nechci říkat, jestli je to správně nebo špatně a jestli v dnešní společnosti by stále toto právo v uvozovkách panovník mít měl, myslím si, že ano. Ale druhá věc je vlastně smysl tohoto práva a ta část amnestie, která postihla závažné zločiny, kdy jak státní zástupci, tak soudci se těmi zločiny zabývali dlouhou dobu. A bohužel, já musím uznat, že některé trestní věci skutečně probíhaly neuměrně dlouho. A nechci z toho úplně vyviňovat justici, že by státní zástupci i soudci neměli podíl na určitých průtazích, ale i policie, protože pozor, justice trestní se odvíjí také od kvality policie.
a od jejich schopností a možností. Ale u řady trestních věcí, které do té amnestie spadly, došlo k naprosto paradoxním situacím, například typu, že jsme měli trestní věc, která byla odsouzena v první instanci, v druhé instanci, pravomocně a státnímu zástupci se jevil ten trest, který dostal odsouzený, neuměrně nízký. A tak využil mimořádného opravného prostředku. Podal ten mimořádný opravný prostředek k nejvyššímu soudu. Byla to věc odsouzená pravomocně. A ve chvíli, kdy přišla amnestie, ten nejvyšší soud rozhodoval o tom přísnějším trestu. A řekl, ano, měl být přísnější trest, ale bohužel my to řízení musíme zastavit a rozhodnout, že ten pachatel je nevinen, protože se na něj vztahuje amnestie. A toto pro pochopení těch státních zástupců, soudců, těch policistů, ale i veřejnosti, to jako je nepochopitelná věc. Jo. Druhá pro mě nepochopitelná důvody, pod které se skrylo tato část rozhodnutí. Evropský soud pro lidská práva je zaklínadlo. Ústavní soud je taky velmi často zaklínadlo, ale je potřeba říci, že soudci, kteří rozhodují jak u ústavního soudu, tak u Evropského soudu pro lidská práva, rozhodují o individuálních kauzách a vždy posuzují individuální parametry těch věcí. A říci, že Evropský soud pro lidská práva stanovil jako maximální dobu pro spravedlivý proces 8 let a všechno, co je nad 8 let, by označil jako nezákonně vedený proces z hlediska lhůty trestního řízení, tedy nespravedlivého procesu, to není pravda. To rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva bylo jedno, které se stahovalo k těm 8 letům. Stahovalo se k civilní věci, to, které bylo citované, ne k věci trestní. A Evropský soud pro lidská práva nerozhoduje o nějaké hranici 8 let nahoru všechno špatně, pod ní všechno dobře. Ne. On je schopen individuálně označit u některé věci, že například i rok trvající řízení je neuměrně dlouhé. Ale naproti tomu zase řekne, ne, toto řízení probíhá 15 let, ale protože jsou tam průtahy ze strany obviněných, kteří úmyslně maří proces, aby nebyli odsouzeni, no tak tu lhůtu považujeme za spravedlivou a za lhůtu, která je v pořádku. Takže to nelze říci v právu a při posuzování, odtud je to časově dobře a odtud je to časově špatně. Je to individuální posouzení. A tam mě vadilo, že se skryl, pod tento důvod, se skryl důvod té amnestie. Takže to je já závěrem považuji to taktně řečeno za velmi, velmi nešťastné. Tak já myslím, že jste vyjádřili nejenom můj pocit, že musíme paní doktorce velice poděkovat za ten čas, který s námi strávila a určitě jí popřát tedy hodně zdaru právě v tom budování té lepší právní kultury a nejenom té právní. Děkuji.